Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na komiks Mjolny, což je fantasy šmrnclý severskou mytologií. Vydalo to tady Argo, že máme ten jejich tradiční velký formát, v kterém ta kresba krásně vynikne, samozřejmě pevná vazba. A vypráví to o trpajzlíkovi jménem Thor, který žije prostě ve světě, kde tady ty jakoby bytosti z těch severských legend jsou na úpadku. Jo, už jako v obři jsou někde dávno pryč, a trpaslíci si žijou ve svých vesničkách a elfové jsou zalezlí někde v norách a postupně umírají a všemu vládnou lidi, kteří se víc a víc roztahují a tady ty jednotlivé rasy utlačují a ideálně by je chtěli vlastně všechny zlikvidovat a vládnout tomu Midgardu. Já jsem si říkal, OK, možná tady budeme mít jako fantasy s nějakým jako sociálním přesahem a budeme tady řešit jakýsi rasismus. Nakonec to tak není a ten příběh se vydá úplně jiným směrem. Protože trpaslík, když jde jako osvobodit svýho brachu a vyráží na jakoby sebevražednou misi se svým kmenem, protože tady pořád hrají jako velký důraz ty severský ideály na čest a na odvahu, tak když bojuje s jedním záporákem, tak najde, dostane do ruky kladivo a do toho záporáka uhodí blesk. A teďka se všichni začnou divit. Aha, tak trpaslík jménem Thor přivolal blesk. Je to bůh nebo není? A začínají se kolem něho jako roztrubovat legendy a vypráví se po kraji o tom, že jako bůh Thor vstoupil znovu na náš svět a že trpaslíkům začínají nový zlatý časy. Strašný problém, když tady dneska mluvím o Mjolnym, protože v tom komiksu je hromada věcí, která by stála za to, abych je rozebral, ale nechci spoilovat. Jo. Protože už věci, co se stanou v tom prvním albu, můžou jako spoustu lidí překvapit a bylo by škoda, kdybych vám je tady vyzradil. No a to, co začíná vlastně jako takový klasický fantasy a jako příběh o pomstě a většině jako naštvaných trpaslících, kteří si jdou vymlátit svoje místo na slunci, tak pak najednou do toho začne víc a víc jako zasahovat ta severská mytologie a začne se to celý ubírat úplně jako nezvyklým jako směrem. Což pak jako úplně vybuchne v tom druhém dílu, kde se z toho stává jako fakt jako velkolepá fantasy vřava. Místě mi to připomínalo trošku God of War z PlayStation 4, místě mi to připomínalo trošku Marvelovského Thora, kdy některé ty postavy jsou, nebo postavy a trošku duchem to je podobný. A vůbec nevíte, kam vás ten příběh jako zavede. Což mě na tom bavilo, protože ono se to těch severských mýtů nedrží úplně doslovně, že byste jako měli já nevím, boha X a víte, že v Edě ten bůh zemře tím a tím stylem, takže se to stane, ale může ho tady zabít úplně kdokoliv. Místě to je až trošku taková jako dekonstrukce toho božství a líbilo se mi prostě, jak to vygraduje. Měl jsem tím takhle jenom jediný problém a to, že mě úplně jako nezáleželo na těch postavách. Nechci říct, že by byl blbě napsaný, to ne, každá z nich má jasně svoje motivace. Chápete, proč to dělá, až když se pak, nebo ten trpaslík je docela jednoduchý, ten jako všechno řeší hrubou silou, když někam přiběhne s kladivem a začne mlátit, ale pak tam máme třeba jakoby toho hlavního v uvozovkách záporáka, vládce toho města, který tak jako má rozjetých několik politických agent. A chápete prostě, o co se snaží, jak to sleduje, je to perfektně prokreslená postava, ale nikomu jsem tam úplně nefandil. A to je možná škoda, že jako mě strašně zajímalo, kam se ten díl pohne, co se tam zrovna stane, jak to bude dál třeba s Asgardem a s jinýma věcma, ale asi mě bylo úplně jedno, co se stane s těma postavama. No. Což pak, nebo v těch prvních dvou albech to nevadí, protože tam se fakt jako furt něco děje a ten příběh jako jede ve zběsilém tempu a furt tam jsou nový a nový věci a ty dvě první dvě alba jsou parádní a strašně jsem si je užil. Pokud máte rádi jako severskou mytologii a fantasy, tak tohle bych vám doporučil. Jenže pak přijde to třetí album a to je takový jako slabší. Tam se najednou objeví obři a začnou dělat jako v té krajině bordel. A spíš než aby se jako s nima bojovalo, tak se něco stane a je tam hromada postav a ty se tak jako povídají a řeší co s tím a je tam jeden strašně divný dějový zvrat, který mi nedával smysl. A to třetí album mě už moc nebavilo. Jako dost za to může právě to, že mi na těch postavách úplně nezáleželo a celou dobu je vlastně osud jedné té postavy tak jako v nejistotě, vy nevíte, co se s ní stane a mě to asi bylo jedno. Za co ale musím to třetí album pochválit a vlastně celý příběh komiksu Mjolny je, že on někam směřuje, on ví, co chce vyprávět a taková ta jedna ústřední linka se táhne od toho prvního alba až k tomu třetímu a tam nějak vyvrcholí. A je to super, dává to všechno logický smysl a tu sérii to hrozně hezky uzavírá.
Pochválit tady musím kresbu, o kterou se postaral Pierre-Denis Gux, která je naprosto fenomenální. Tady je krásně vidět, že když dáte těm Evropanům čas a oni si můžou to album malovat x měsíců, tak výsledek pak stojí za to. Má takovou jemnou linku, prokresluje každý detail, jo, když tam máte jako postavu, tak vidíte na obličeji vrásky, vidíte tam nějaký jako znamínka, fakt se vším vyhrává, když armáda táhne do boje, tak mají prokreslený zbraně, když se tam trpaslík ohání tím kladivem, tak jako tam má to kladivo ornamenty a všechny takový serepetičky, tohle je prostě echt poctivý přístup ke komiksům a ta kresba to dost táhne. Takže Mjolny za mě jako super severský fantasy. Furt mě o něco víc bavil Asgard, který zase k tomu jako severským mytologii přistupuje jinak, ale tohle je furt jako nadprůměrný a furt vám to určitě doporučuji i přes to slabší třetí album. To je z dnešních komiksových bubnů všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.